Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u další lekce slovíček z obrázky. Zdraví vás Jana z ilearncheck.com a dnes se spolu podíváme na nějaké nástroje nebo nářadí, které doma používáte. Tak první, co tady můžete vidět, to je lžíce. Lžící můžeme jíst například polévku. To znamená, že polévku na lžíci nabíráme a tu potom dáváme, strkáme do pusy, do úst. Další část příboru je nůž. Nožem můžete něco krájet, například maso, anebo mazat, například máslo na chleba. No a třetí, poslední část příboru je vidlička. Na vidličku můžete něco napíchnout tady, anebo taky nabrat. Když chcete otevřít lahev, například lahev piva, potřebujete otvírák. Ten samozřejmě nevypadá vždy tak, jako tady na obrázku. Tohleto to je víčko. Kartáčkem na zuby, jak je jasné, si čistíte zuby. To znamená, že na kartáček dáte zubní pastu a potom to strčíte do úst, do pusy a asi 3 minuty si musíte ty zuby čistit. 2krát denně, ráno a večer. K tomu, abyste měli krásné upravené vlasy, potřebujete hřeben. Takže hřebenem si češete vlasy, aby nebyly rozsuchané. Také můžete svoje vlasy upravovat kartáčem. To je něco podobného jako hřeben, ale možná je to lehčí si učesat vlasy kartáčem, když vaše vlasy jsou dlouhé. A když chcete mít vlasy krátké, můžete použít nůžky. Samozřejmě nůžkami nestříháme jenom vlasy, ale také jiné věci. Papír, když chceme něco někam nalepit, například, nebo můžete stříhat látky, když šijete. A když šijete, budete potřebovat také jehlu. Jehlou dostáváte nit do látky. Pomocí jehly můžete zašít například nějakou díru na kalhotách nebo na tričku. Další užitečná věc je metr. Metr může být krejčovský, prošvadlený, když něco šijete, ten je takový měkký, anebo tento takový tvrdý skládací metr, který asi používají muži v dílně. Když potřebujete něco měřit, může vám pomoct také pravítko. Podle pravítka můžete udělat rovnou čáru. Kružítko je další nástroj do školy nebo na rýsování. Kružítko vám pomůže udělat kruh nebo kružnici. Musíte tento hrot zapíchnout například do papíru a potom tím druhým ramenem otáčíte kolem dokola. A tuha potom zanechává na papíře stopu a to potom bude ta kružnice. Ale zpátky do domácnosti.
Když se vám něco rozsypalo na zem nebo máte na zemi špínu, smetí, použijete smeták a nebo smetáček. Smeták je takový dlouhý, smetáček je malý, ale oběma smetákem i smetáčkem zametáte podlahu. Teď se přesuneme na zahradu. Když potřebujete vylézt někam nahoru, například na strom, můžete použít žebřík a po žebříku tam potom vyjdete. Když chcete například trhat jablka, zralá jablka ze stromu. Když potřebujete sekat dřevo, abyste měli například oheň v krbu, nebo chcete mít v létě táborák nebo grilovat, použijete sekeru. Sekáme sekerou. Dřevo můžete ale také řezat. Řežeme pilou. Pila má takové zuby. Kosa je nástroj, kterým můžete sekat trávu nebo kosit trávu, takže kosou sekáme. A tohleto to je brousek, který vám pomůže naostřit kosu. Sekat ale můžete také srpem. Srp je menší. Když sekáte srpem, musíte být ohnutí a děláte to jenom jednou rukou. Na kosu používáte obě ruce a můžete stát přitom. A když například trávu posekáte, můžete ji potom schrabat hráběmi. Hrábě můžete používat taky na podzim, když máte na zahradě mnoho listí. Takže hrabeme hráběmi. Nevím, jestli máte doma vidle. Jestli máte farmu, statek, tak asi ano. Vidlemi můžete přehazovat seno nebo slámu, například pro zvířata. Lopatu nebo malou lopatku doma ale určitě nějakou máte. S lopatkou si můžou děti hrát na písku a vy můžete lopatou udělat díru do země nebo například házet někam písek a podobně. Na zahradě pro vás zase bude užitečná motika. Motikou okopáváme nebo možná kypříme půdu na záhoně, na zahradě. Pomocí motiky taky můžeme vykopat plevel. To jsou rostliny, které mezi svou zeleninou mít nechceme. Také krumpáčem kopeme. Krumpáč je takový tvrdý, pevný, silný, takže krumpáčem můžete rozbíjet možná i nějaké kameny nebo asfalt, prostě něco tvrdého, když potřebujete vykopat díru do země. K tomu vám může pomoct taky rýč, ale ten se používá více na zahradě, než například na cestách. Když potřebujete udělat hlubokou díru, je lepší používat rýč než lopatu. A na kolečku potom můžete vozit hlínu nebo trávu nebo kameny v zahradě z jednoho místa na druhé. Kladivo je nářadí,
kterým můžete zatloukat něco do stěny. Například kladivem můžete do stěny zatlouct hřebíky. A nebo do skříně, do dřeva a podobně. Šroubovákem šroubujeme. Může to být šroub nebo vrut, které zašroubujete do skříně nebo do stěny. Nebo občas potřebujete taky něco vyšroubovat, dostat to ven. Kleště vám pomáhají například vytáhnout špatný hřebík ze stěny nebo ze skříně, takže kleštěmi můžete něco vytáhnout a nebo možná taky jako uštípnout štípací kleště. Nebo vyšroubovat. Jsou různé druhy kleští. Klíč vám pomáhá něco utáhnout a nebo něco uvolnit. Klíčem tak jako točíte. Pomocí vrtačky můžete dostat něco do stěny, nebo můžete udělat díru do stěny. Takže vrtačkou vrtáte. Tohle je vrták. A tohle, to nevím, možná můžete pomocí vrtačky taky něco brousit, jako čistit. Vrtání je velmi hlučné. Je nepříjemné, když váš soused dlouho vrtá. Musím se přiznat, že nevím, jak mnoho lidí pracuje s hoblíkem. Hoblíkem hoblujete. To znamená, děláte dřevo hladkým, ale opravdu si nejsem moc jistá, jak to funguje. Také pilník vám pomůže udělat něco hladkým, něco obrousit. Pilníkem brousíte. Některé pilníky jsou na dřevo, některé jsou na kov, některé jsou jemné, některé jsou hrubé. A také ženy, nejenom ženy, když si chcete udělat pedikúru nebo manikúru, máte takový malý pilníček a tím opilujete nehty. No a nakonec tady je ještě něco, když upravujete stěny ve svém bytě nebo domě, například je tam díra, kterou chcete zahladit, tak použijete špachtly. A špachtly taky, myslím, používají malíři pro některé techniky, ale nevím. Takže špachtlí můžete možná něco zamíchat anebo uhladit. A když malujete, potřebujete také štětec. Nebo když natíráte, například když natíráte plot nebo nějaké dřevo barvou anebo lakem nebo něčím takovým. Tak, to bylo všechno. Doufám, že to pro vás bylo užitečné. Jestli se vám video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu a budu moc ráda, když mě podpoříte také přes Super Thanks a nebo mi pošlete svůj dar přes PayPal. Odkaz najdete v popisu videa. Předem moc děkuju a přeju krásný den. Nashledanou.